Tady ta výstava Blue Sky, vlastně neboli modrá obloha, vznikla pro specifický prostor tady v bunkru v Mostě. Mně vlastně jakoby přišlo, že to, že mě tématika jakoby dronů docela zaujala, tak že to vlastně bude dobře rezonovat tady s tím prostorem toho protileteckého krytu. A Blue Sky se to vlastně jmenuje proto, protože droni lítají většinou, když je vlastně modrá obloha. Je to taková metafora toho, že vlastně jako člověk se rád dívá do modré oblohy a vlastně lidi, kteří hlavně ve třetím světě vlastně začali jako nesnášet tu modrou oblohu, protože to je pro ně vlastně jakoby nebezpečí. Když je zataženo, tak je to v podstatě jako radostný den. A takže vlastně jsem i rozdělila tak trochu barevně, vlastně to je ten prostor, že v té místnosti, ve které se nacházíme, tak to je vlastně vymalovaná na modro a je tak jako věnovaná spíš tady jako vlastně hlavní obětí vlastně jako dronového zásahu. Tady nabyla, její rodina vlastně byla omylem bombardovaná vlastně jakoby dronem. A tak vlastně to je jako jedna poloha, se kterou jsem vycházela, nebo která mi na těch dronech asi jako nejvíc vlastně zaujala, a začala jsem jako zjišťovat vlastně víc a víc o tom, co to vlastně jakoby dron je. Přijde mi, že je jako zajímavý, že vlastně dron, který vlastně vzniknul hodně, nebo především pro armádní účely, prvotně pro vlastně takový jako rešerži, nebo vlastně pro průzkum, poté vlastně byl zdokonalen a vybaven jinými nástroji, tak na druhé straně najednou vlastně na anglických serverech vlastně, nebo amerických serverech si můžete prostě dočíst, že dron vlastně taky může pomáhat a že vlastně je to jako, že to je vlastně jako hrozně super pomůcka. Tak mi to vlastně jako, já to osobně vnímám jako takovou zástěrku vlastně přikrytí toho vlastně, co ten dron nějakým způsobem vlastně jako dělá v zemích, které se nás třeba úplně osobně nějak jakoby netýkají, a je to vlastně je to taková vlastně docela jako hrozba. Zároveň jsem jako nad tím přemýšlela tím způsobem, že vlastně sama nevím, jak se k tomu mám postavit. Že vlastně jak to má fakt dvě strany jedné mince, tak netuším opravdu, jestli je to dobrá pomůcka pro filmaře, anebo jestli je to opravdu ten zabiják, jako který jako dělá vlastně docela takovou velkou paseku, no, tak vlastně ta výstava tak nějak pojednává o všech těch různých polohách a vlastně venku mimo galerii potom je taková jako gestický prostě, řekněme, happening, který spočívá vlastně v omytí si rukou a vlastně nad tou situací, no, že vlastně já se do toho jako taky vlastně řadím tím, že vlastně jakoby nevím, nemám na to úplně jako jasný názor, nedokážu jako říct, je to prostě špatně, tak v podstatě si nad tím jakoby maju ty ruce, no. A nicméně osobně je to pro mě spíš jako kritika vlastně tato výstava. A což je asi jako celkem evidentní. Všechny ty kresby vlastně jakoby vznikly tak, že já většinou pracuji tím způsobem, že pracuji jako s hodně vizuální jako stránkou vlastně těch jakoby médií, takže vlastně jsem prozkoumávala různé mediální jakoby stránky, které vlastně se jako týkají tohoto tématu. A stahovala jsem jako velké množství vlastně materiálu obrazového, který vlastně vždycky jakoby potom nějak překreslím do té linky, který je vlastně jako pro mě primárně způsob nějakého vlastně jakoby myšlení nad
na tu určitou jakoby situaci, takže vždycky si vytvořím nějakou jakoby databázi, ze které vlastně potom vybírám spíš jako konceptuálně, jakým způsobem je dám dohromady, nebo jestli vytvořím nějakou koláž nebo něco takového. Takže vlastně to jako, jako způsob vlastně si zamyšlení nebo nějakým způsobem jako vyzvednutí toho, že co ten vlastně dron je, co to znamená a jakým způsobem to asi jako ovlivní nás a ovlivní to prostředí, ve kterém žijeme, no, že i opravdu to životní prostředí, i tu modrou oblohu, ve které vlastně jako lítají ptáci, tak tam vlastně začínají lítat i ty droni. Některý jsou výš a některý jsou prostě níž, no.